Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým videem z hry Stellaris a z nového DLC Overlord. Naše série za Zedarianskou teokracii pokračuje a streamu jsme odehráli nějakých 30, 36 let, něco takového. Stále jsme v míru, stále se nacházíme bez války, jsem to vydržel, tyjo. Normálně to, i tohle by byl asi pacifistický run, když mi to podařilo udržet. Každopádně pár změn v galaxii tady asi nastalo. Probudil se Khan. Khan se probudil zde a vypadá to, že ho asi zatlačujou a už mu zbývá poslední jenom poslední soustava. Oni ho porazili, toho Khana, takže zase já bohužel ten achievement nezískám. Na jednu stranu dobře, že se neprobudil tady, aspoň se tady nemusíme bránit, ale věřím tomu, že bychom se tady třeba nějak jako ubránili asi. To je jedna věc, druhá věc je, tady se objevil velký kus soustav, který můžeme odhalovat, prozkoumávat, takže na tom teďka pracuju a snažím se to zabrat. Tady nám chybí 224, proč mi chybí 224, mi chybělo míň. Proč mi chybí 224, já jsem něco musel postavit. Já jsem něco musel postavit teďka. Co jsem dělal? Co jsem stavěl? Stavěl jsem něco? Já jsem nic nestavěl. Co by vyžadovalo influence. Jaj, tak to musím ještě vydržet, ty bláho, a to bude dlouho trvat. Nemám já už ambice? Nemám ještě ambice. Incoming transmission. Ambasáda. Lidská republika, jo, proč ne? No dobrá, tak to zatím musíme jenom prozkoumávat, tak to je pěkně pitomý, že nemám. Počkej, a není to třeba někde levnější ještě? Au, tady jenom 10 potřebujeme. No tak počkej, tak pojď sem. Tady to bude ještě levnější. Rocket Industrial Enterprise Destroyed? Oh no, to je karavana, ne? On mi to nepřesunuje tam, kde byli. Ježišmarja, to je karavana, nebo není? Ne, není, ok, to je jako jiný typ karavany. Tak nic, dobrý. Takže takhle. Tak jo, tak my si založíme tady. Tak to bude fajn, tady to prozkoumávám, doufám, ano. Ano, ok. Tradice, poslední tradice. Jo, aha, proto nemám, já myslel, že už mám všechny tradice, nemám všechny, teď budeme mít všechny. Takže komerční zóny. Já jsem si vzal nakonec Mercantile tradici, to vycházelo z těch všech asi tak nějak nejlogičtěji, nebo je tam nejvíc zajímavých věcí, které mi pomůžou ekonomicky, teda konkrétně tady, ale... takže poslední tradice, což znamená, že vytvoří jedno pracovní místo jako obchodníků, tam vznikne obchodník jako pracovní místo, a v Ringworldu je jo, aha, a Ringworld, který má komerční segmenty a trade districty, tak to samý. Okay. Takový popisek divnej. Dobrá, tím pádem já mám teď otevřených spousta perků. 4 perky mám otevřený, jeden ještě zamknutý, ten se dělá přes technologii, to vám pak vždycky vyplivne jednou za čas, nebo později technologie, která vám odemkne ten perk. No a my jsme na streamu tak jako vymýšleli, co si dát, takže rozhodně je Defender of the Galaxy, to je 50% navíc poškození vůči krizi, tak to je potřeba, že jo? To je jedna věc. Druhá věc, Galactic Contender, jestliže budu bojovat proti Fallen Empire a budu chtít si uzmout ten posvěcený svět, tak to je další věc, co potřebuju. Protože to je extra poškození 33% vůči nim, takže to je druhý. Třetí, když už budu dělat tohle, tak musím vzít i tohle, protože chci udělat ten achievement Deus Vult na Consecrated Worlds, takže potřebujeme smět posvěcovat světy. Světy můžete posvěcovat pouze neobydlený a navíc můžete udělat jenom 3. Čtvrtý, který potřebujete pro ten achievement, jde pouze přes to Fallen Empire. Takže to jsou 3 perky už hotový, no a teďka mi zbývají 2, no a co ty 2 vzít? Já jsem myslel, že budu moct vzít tu evoluci, ale to vlastně nejde, protože jsem už psionik, takže nemůžu mít tohle. Vy můžete být psionik, evolučně se proměnit, anebo být robot. To jsou 3 jako cesty po vznesení v téhle hře.
Takže tady v podstatě se nabízí asi 4 možnosti teďka, který vzít, ze kterých si vybrat 2 perky. Voidborn, Master Builders, Galactic Wonders a Arcology. Arcology je, že se z planety stane Ecumenopolis, totálně to změní všechny distrikty a je jich tam víc a blablabla. To je docela asi zajímavý, tu planetu to promění a přijá to víc možností. Galactic Wonders, můžete stavit tyhle 3 extra velký nebo výhodný megastruktury. Ringworld, tam se dá bydlet, je to velký svět. Prstencovej, trvá to dlouho, když to postavíte, trvá to dlouho, když to zabydlíte. Matter Decompressor, ten dělá minerály. Dyson Sphere, ten dělá energy kredity. Master Builders, urychlí to o 50% stavbu megastruktur a přidává to jednu. Vlastně vy můžete stavit pouze jednu megastrukturu v daný čas. Tohle způsobí, že můžete stavit 2. Voidburn, přidá to obyvatelnost, habitability plus 20% pro habitaty. A habitaty budou mít 2 další stavební sloty pro budovy, ne distrikty, ale pro budovy. A upgradeované habitaty mohou podporovat pokročilé budovy, takže tam můžete upgradeovat ty budovy do jako ještě vyšších těch levelů, úrovní, no. Já přemýšlím Arcology, Master Builders asi ne, to je nejmenší problém. Tu extra megastrukturu, kterou můžete stavit, se dá přidat přes Ambitions pak, takže to je dobrý. A za stolik jich stavit asi nebudu, abych chtěl 3 sloty na to nastavení, takže to není potřeba. Já to pustím když tak tu hru. Aha, frakce, ok, se musíme pak podívat, co to je za frakci. Galaktický divy, možná nevím, jestli to je úplně potřeba, už jsem to jel minulou sérii, nevím, jestli chci teďka znova. Voidborn, jestli je ty habitaty, to je takový mini Ringworld, ty Ringworldy, to je otrava to obydlovat všechno. Dáme zatím Defender of the Galaxy, to nám jednak nám to zvedne opinion. Můžeme dát i ten Contender, asi. Dáme, protože takhle, žádná z těch věcí mi teďka jako nějak extra nic nepřinese. Arcology to je na dlouho, já to potřebuji hodně minerálu, abych přestavil, vy musíte přestavit tu planetu. Než ji můžete změnit na tu Ecumenopoli. Takže na to já nemám suroviny teďka aktuální vůbec. Galactic Wonders to taky nepřipadá v úvahu, to nechci. Dáme Voidborn místo. Jo, dáme Arcology a Voidborn, tak bum, je to tam. Voidborn nám přinese hnedka nějaký užitek. Věda Sacred Nexus, to se hodí, to potřebujeme teďka. To je třetí úroveň chrámu. Tak, tady máme prozkoumáno. Zkoumej tohle. Tím pádem já tady můžu postavit outpost. Můžu tady postavit levnější outpost? Můžu tady postavit levnější outpost. To bude lepší. Postavím ho tady, mi zbyde víc influence a můžu pak od toho se odrazit. Pak už to bude levnější. Tak. My máme mimochodem nainstalovaný psí jump drivey, což nám umožňuje skákat. A ty psí jump drivey jsou nejlepší, protože mají největší dosah skoků. Oproti těm klasickým psí-drivům. Kinetic Planetary Build Speed a Empire Size from Districts. Ježiš, to je krásný. Oh, habitat. A to máme zajištěný. To máme zajištěný, tuhle technologii, to tady bude vždycky. Tohle je pecka. To se nám o 55 sníží Empire Size, to nám zlevní technologie. Nebočkej, to nebylo, z čeho to bylo? To není celkový Empire Size. Z districtu, tak. Z distriktu to dělá 48,5, takže nám to udělá nějakých 5 cca. Ok, no, lepší než drátem do voka asi. Jsem se nějak unáhlil, že to bude o 50. Incoming transmission. Dohoda o neagresi, jasně. Já jako nemám zájem úplně tady s někým na někoho útočit. Hlavně ani nemůžu, protože všichni jsou v nějakých smlouvách zamknutý a to je pro mě nevýhodný. Tak, další věc, já jsem udělal takovou krásnou lodičku. Ship designeru, battleship, bitevní loď. Construction complete. Protože jsme získali od Cloud Voidu tenhle ten lightning, takže to je takový lepší disruptor. Vzhledem k tomu, že disruptory můžete strkat pouze do S-kových a M-kových slotů, a nemůžete ho dát do L-kovýho slotu, tak tohle to můžete a je to podobně jako disruptor, to dělá to, že to ignoruje štíty, ignoruje armor a jde to rovnou na hull pointy. Sice to ta
damage, je 1 až 136, takže to je taková jako náhoda. Vy můžete udělat jedno poškození, ale můžete udělat 136 poškození tím výbojem. A rovnou na ten haul. Takže žádný štít, žádný trup vás neochrání. Žádný štít, žádný armor vás neochrání. Že jo. Disruptor malej dělá 1 až 30 a střední disruptor dělá 1 až 75, takže to je jako opravdu ten lepší disruptor. Problém je, že tohle z toho, pak tady mám tenhle Focused Arc Emitter, který je iskový slot, který dělá 1 až 1700 poškození. A taky ignoruje štít a armor. Střílí to jednou za 8 vteřin, tohle je jednou za 6 vteřin, takže je to takový ten jako, a dostřel to má kolik, tohle je jenom 60, tohle je 100, už 150, to je dobrý. Takže to má takový ten efekt v podstatě, když budete mít ve flotile třeba plácnu, já nevím, dvě tyhle lodě, tak vzhledem k tomu, že tohle má 3000 hull pointů, tak dva výstřely, když se povedou, z dvou těchto bitevních lodí může zničit během vteřiny jednu bitevní loď nepřátelskou. Takže to je paráda. Problém je, že na stavu potřebuju z raw surovinu, strategickou z raw, a já ji nemám. A ona se nedá obchodovat, takže já to nemůžu ani vyrábět. Já si tu furt nechávám místo na titány. Okej, už mám. Dobrá. Code breaking. Pojďme dát ta colony development speed. Se bude hodit, asi bude se počítat i na habitaty nejspíš. Pojďme vyrobit nějaký bitevní lodi ještě. Jo, vidíte, já bych mohl vyrobit ještě jednu bitevní loď. Já nevím, já mám rád tyhle ty různý varianty, prostě nejdu jenom jeden design, jedu jich spousta a vždycky to tak hezky nakombinuju. Já nechci titán, já chci battleship, tak. Zkusíme X-kový slot, ale dáme tam L-kový sloty. Tak, X-kový slot, já mám jenom ten emitor, tak to je mi na prd, protože to potřebuju z RAW, že jo. Ne, nepotřebuju, na ty cloudy potřebuju z RAW, ok, tak to můžeme dát. Ale dáme tam kinetic, počkej, to dělá shield damage vlastně, tak nic, máme něco, co dělá, tak tady dáme dva elkový, tak tohle co bude čistě artilérie, děláme takhle, bum bum bum, čistě artilérie, plus 100% proti štítům, minus 50 na armor a plus 25 na hull damage, bude artilérie. Velký problém je v mém reaktoru, já nemám dostatek energie. Možná budu se dát oba boostry, ale ani to mi nestačí. Když dám oba boostry, tak mi to nestačí. To je masakr. Já budu muset slevit na štítech asi. Tím pádem tady nemusím dát tohle, ale můžu tady dát kapacitátor, žere kolik. To žere 20, já bych měl 15 energie, to je škoda. Tak dáme auxiliary fire. Šance na zásah aspoň, ok. Tak jo. Arty. Safe. Tak jo. Dobrá. Pojďme vyrobit tři tyhle ty artilérie. To vyžaduje taky z RAW? Počkej, jak to, že to vyžaduje z RAW? Z čeho to vyžaduje z RAW? Tak teď jsem z toho celý. Ty štíty psionický vyžadujou z RAW. OK, tak zrada, počkej, tak nic. Já myslím, že to vyžaduje ten Arc Emitter. Nebo ty cloudy, tyhle, tak nic, tak dobrý. Tím pádem tohle můžeme dát do háje a můžeme tam dát opravdu... počkej, co jsme... Jo, tady shield kapacitátor, protože půjdeme na blízko. OK, to za prvý. Arty dostane... Bum bum. Tohle můžeme zrušit a ty dostaneš auxiliary fire control, protože ta střílí na dálku, takže bude lepší šance na zásah u nich. Safe, yes, ok, cool. Dobrá, tak to můžeme stavět. Yay! Akorát mám horší štíty, než jsem myslel, že mám. Takže dej dva a tohle a dva a tohle, jeden tohle. Tak, dobrá, o čem se hlasuje? Odsoudit Lolehndra Confederacy. Proč ne? Kdo hlasuje proti? To jsou ty dva mý sousedi. Já se zdržím. Já se zdržím.
My jsme těsně, nám uniklo místo v radě, teď už teda mají velký náskok 14,6 tisíc, ale byli jsme velmi natěsno. Jsem čtvrtý, možná bychom mohli rozšířit radu na 4 místa, to by taky nebylo špatný. Dobrá, výzkum, co máme za výzkum? Colony Development, jasně, Ark Creator, ten je mi asi teďka předplatnej, dáme Colony Development Speed. Penal kolony asi nechci, dáme tohle, stojí ve válce, rychle nejsme opotřebovaní. Tady jsem se prodloužil dál, tady upgradeujeme stanici, kdo nám zemřel. Admirál Josef Jose ve věku 108 let nám zemřel, první a jediný admirál. Tak. Já výborně. Tady máme tohle z toho. Tak, Advanced Habitat, Cruiser, to ne. Pojďme dát tohle z toho, Civilian Reply Complexes. Tak jo, tady máme nový archeologický centrum, já to už nebudu překládat, to jsme už daleko, ale já jsem to ani nepřekládal, mám takový pocit, že to je, že už jsme to měli. Co je tohle? To je nějaká nová frakce? Transmission from Huvidu Zan Galactic Empire. Wow. Ahoj. Hezký. No. Tak jo. A vy jste kdo? Kde jste se tu vzali? Huvidu. Jsou nějaký, to je nějaký odštěpenej. OK. Se něco odštěpilo zase. Tyhle ty odštěpence. Jo. Jedna věc. Takže počkejte. Tady teda zkoumáme. Ale tady je planeta Alpine, no nic. Já jsem vykoumal technologii na terraformaci i takových jako nehostinných světů, ale bohužel žádný nehostinný svět tady, který by byl vhodný k terraformaci není, tak smula. To je jedna věc, druhá věc je technologie hotová. Planetary Shield, já chci doskoumat všechny tyhle ty, nebo to dáme už na automat, asi to dáme už na automat. Jo, zkoumej si. Tak, zkoumej si, jak chceš. Ať mi to furt neotravuje. Dobrá, tak další věc, nová v DLCčku, nebo možná v peči, nevím teďka. Tyhle ty orbitální prstence. Hezky to vypadá, se to podíváme bez uživatelského prostředí. Tak to vypadá docela pěkně, jo, tady dokonce nějaký habitační modul, či co to je, možná si to, graficky podle toho, co tam postavíte, nevím teďka, přímě. Každopádně, dvě věci, nebo několik věcí hlavně s tím. Za A, nebyli schopni v paradoxu jako ty věci dát, jo jako, sorry, ale za 20 euro je snad, by bylo dobrý jako posunout to číslo tady někam, tak aby to tady nepřekrývalo se s jinýma věcma, ne? To je snad základ možná, ok? Takový detail, ale je to dost amatérský teda upřímně. To je jedna věc. Druhá věc. Orbitální prstence jsou v podstatě stanice vesmírný, tyhle ty Starbase. Je to víceméně to stejný, akorát to stavíte kolem planet, takže vlastně můžete mít víc takových stanic. Rozdíl v tom je takovej, že je v tom víceméně téměř žádnej, nebo takhle. Máte to rozděleno na moduly a budovy úplně stejně jako ve Starbase. Moduly a budovy. Zatímco v Starbase můžete stavět loděnice, Anchorage, Trade Huby a různý zbraňový systémy, tak v tom ringu, Orbital Ringu, můžete stavět Anchorage, loděnice a různý zbraňový systémy. Nemůžete tady stavět Trade Hub. Jmenují se jinak, ale dělají stejnou věc. A teda, no, dělej stejnou věc. Dělej toho míň. Protože třeba tyhle ty hangáry na stanici vesmírní poskytují ještě ochranu vůči pirátům, těm soustavám vedle. Jo? Stejně jako ostatní zbraňové systémy. Akorát ty hangáry poskytují větší ochranu.
Akorát jsem nepochopil, proč nebyli schopni v Paradoxu udělat nový obrázky, protože technicky za to je to podobný, ale je to jiný. Je to jiný modul. Dělá jiné věci. Nedělá úplně stejné věci. Dělá jiné věci. Třeba Anchorage má větší kapacitu, jednou tolik. Planetary Defense Hangars, všechny tyhle věci mají jednou tolik ty modifikátory. Ship Hull Points, Armor Hit Points a to je tady 10%, tam je to 20%. Co ten Orbital Ring nedává je Protection Range a Trade Protection. Jo? Takže to je naprosto stejný. Bohužel nechali ikonky, mohli udělat novou. Co je nový je Habitation Modul, to je nový. Ten stojí Influence Alloys a přidává District na planetě. Extra. Což je zajímavý. Takže to je docela šikovný. Co je nový na tom Orbital Ringu, jsou budovy. No nový. Jsou tam nový budovy a pak jsou tam všechny ty staré budovy, co můžete stavit normálně na Starbase. Bohužel ty sloty máte jenom dva. Možná na trojkovém ringu se to upgradeuje? Nevím. No spíš se to odemkne jenom. OK, to se jenom odemkne, vlastně tam se nevytvoří nový políčko. Takže se to jenom odemkne. Takže máte jenom dva sloty. Přitom těch nových budov, zajímavých budov je tady relativně dost. To jsou tyhle všechny jsou starý. Máte tady Alloy Processing Facilities, Climate Optimization Stations, Stratospheric Ionization Elements a blablabla. To jsou v podstatě budovy pro ten orbitální ring, který vám ještě více zdůrazňujou diverzifikaci té planety. To znamená, ideálně tu planetu chcete na něco zaměřit. Tohle je zrovna blbý příklad, protože to je hlavní planeta a ta má specifické zaměření. To je, je to hlavní planeta, Empire Capital. Takže tady je to relativně jaký obecný, ale já to nemůžu udělat automaticky, tak počkej, máme nějaký orbitální... Já nemám tady žádný prst, tady mám prstenec. OK, výborně. Tak, tahle planeta má svoje zaměření jako Industrial World, industriální svět. To znamená, že ty distrikty industriální, což jsou tyhle, se zde budou stavit o 25% rychleji. A ty zaměstnanci, artisani a metalurgisti tam, jejich údržba stojí o 10% méně. Tohle zaměření toho světa může být automatické, jak rozhodne samo. Ta hra si sama rozhodne podle toho, co tam stavíte. Nebo si to můžete změnit vy podle preferencí. Takže ideální, Industrial World je zaměření tak nějak jako obecně jak na alloys, tak na spotřební zboží. To podporuje obě ty věci, obě ty složky. Vy to můžete víc specifikovat na Forge World nebo Factory World a tedy na alloys a nebo Consumer Goods specificky. Takže dát ten bonus té údržby ještě větší pro jednu nebo druhou pracovní skupinu. Můžete ty světy různě zaměřit. Technologický, pevnostní, tady jako venkovský, nebo Ecclesiastical, který dělá vlastně priest output a upkeep, to je pro to náboženství, což já vlastně paradoxně jsem sice teokracie, jsem fanatický spiritualista a já to moc nejedu. Protože co? Protože ono jediné, co mi to dává, je amenities. A já amenities jako fakt už nepotřebuju teďka totálně. Jako takhle, asi by se i hodilo větší, protože můžu upgradeovat všechny tyhle planety, ale já nevím, nějak asi to není úplně potřeba teďka. Každopádně, co jsem tím chtěl říct, je, že ty orbitální světy a ty budovy na nich, a já tady nemám upgradeováno, takže na to nekliknu, takže zpět. Ty budovy vlastně ještě více podporují tohle zaměřený planet. Takže řekněme, že já mám planetu zaměřenou na alloys, mám tam ten Forge World. Takže postavím tuhle tu budovu na tom Orbital Ringu, která dělá to, že alloys od těch metalurgistů budu mít o jeden navíc, plus jeden. A minerály, udržba minerálů metalurgistů zvedne se o dva. No. Ta samotná budova tady na tom Orbital Ringu stojí 150 alloys a 225 moutů. Upravená, základu je to 200 a 300. A
údržba stojí mouty taky. Stojí nejenom energy kredity, ale i mouty. Protože vlastně Alois je spojený s moutama, že jo, když se podíváme na planetu. Tady to nemám, super. Tady to taky nemám, pecka. Tady Alloy Foundries. Když to chceme upgradeovat, tak nás to stojí nejenom energy kredity, ale mouty. Takže to je nová vlastně jako taková věc tady, orbital ringy, víceméně z hvězdní stanice, který přidali pár budov, jenž zdůrazňují a podporují to zaměření jednotlivých planet, pokud na to hrajete. Pokud to víceméně hrajete tak jako já, že já většinou mám ty planety tak nějak rovnoměrně vyvážený. To znamená, že nemám úplně ty planety nějak specificky zaměřený. To jsem teďka trošku jako měnil, protože třeba tahle ta planeta je Tech World, to jsem specificky dal, protože tady mám tři už laborky, plus jsem dal Research Institute, takže ten výzkum je tady fakt velký. A pravděpodobně tady postavím další laborku, ještě upgradeuju tohle. Tady zase na té ZDRy, tady mám víc těch chrámů, že jo, a jinde spíš jsem to šel jako zaměřený na distrikty, než na ty budovy. Úplně se nejsem ještě schopen přinutit opravdu stavět všude jenom na té planetě, řekněme, jenom laborky všude, ve všech slotech. Nevím, je mi to takový, jde mi to proti srsti trochu. Nechce se mi to dělat. Ale je to samozřejmě to efektivnější. Je to lepší. Tady musíme postavit nějaký jontový kanóny. System survey complete. Otevřený hranice, to mě nezajímá. Construction complete. Proskoumáno, tady to bude trošku, je, co je tady? Ameba, ok. Flotilo, pojďte to zařídit. Ať tam můžete skočit, nebudeme čekat. Tak, no já teďka budu čekat na influence. Mám už ty ambice, když jsem dodělal ty tradice. Nemáme. Čím se to odemyká? Teď já ani nevím. Network movement, network dominance, to nepotřebujeme. Chceme ještě dát nějaký edikt tady. Bych měl koupit spotřební zboží. Spotřební zboží bychom měli nakoupit. Ambasáda, to už jsme udělali, ne? To dělají znovu, já nevím, ty ambasády nějak blbnou tady. Jestli se nepletu, koupíme nějaký jídlo do zásoby, koupíme spotřební zboží do zásoby a minerály, když jsme byli na streamu, tak byly extrémně drahý normálně. Stály 30 tisíc, za 10 tisíc minerálů jsem dával 30 tisíc, 22, ok, wow. To furt se nevyplatí, ty bláho. No, rozhodně prodáme nějaký plyny, těch máme spousta. Že tady bude naše nové územíčko bez planet. Bohužel. Piráti. Piráti to útoší, vycházko jedna pirátská. Pošleme tam naši flotilu, co je tohle za bitevní loď? Je to Battlecruiser. Jo, to je Battlecruiser, to jsem získal náhodou někde. Výzkum dokončen. Dáme Leader Level Cup, ať nám hezky vylevlujou lídři, nebo ať mají možnosti levelovat. Já bych stavěl Hyper Relay teďka, ale bohužel potřebuji tu influence. Tady vznikla federace a tam zvou všechny, já zase budu jediný mimo asi v federaci. Zatím mi stav asi ty stanice, hele. OK, co je tohle z toho? Droidy nechci, tam pak vznikají problémy. Tak. Wow, to bylo hodně rychlý. Great Ancient Tomb Archaeological Site. Yes! Další archeologické naleziště, pojďte.
Mám nějakýho archeologa vyloženě, nebo? Už asi ne, už všichni zemřeli, myslím, že ano. Ty jsi nejblíž asi. Tak to pojď excavatenout. Jo, tady jsem ještě se rozšířil. Protože tady bylo archeologické naleziště. A taky 32 minerálů, no 5 krystalů, no neberte to, že jo. Ale archeologické naleziště, to bylo super. Takže to jsem vzal. Shroud máme, tady kontakt se Shroudem. Vztahy, já mám strašně dobrý vztahy se všema. Tady s Husko Star Empire, ty máme blbý vztahy. Ale ty jsou v loji, ty navíc je odsoudili z galaktické společenství. Je vtipný, že Husko Star Imperium jsou vazalové Hasbuzanů, toho syndikátu kriminálního, který je tady vedle nás. A sami Hasbuzané je odsoudili v galaktické komunitě. Možná, aby si zachovali tvář. Možná to vazalství není úplně jako veřejný, třeba, já nevím. Možná to je jenom, možná jenom my víme. Máme nějaký a senzory, ok, proč ne? Máme nějaký informace tajný. Tak, tady stavíme základnu, pevnost, jo, protože tady jsem to po... Tady byla možnost se dál dostat tohle, jako nezaberte to, jako to je krásná soustava. Ježiš, Gengi na Gamma Draconis, tady mám strašný problém s kriminalitou na Gamma Draconis. Protože jednak tady máme od Shroudu, Shroud Deviance, minus 100% Governing Ethics Attraction, což je hnus. Jednak tu máme kriminální podsvětí, kriminalita jenom 7%, ale je tady plná talenta Branch Office, ten korporát jeho, ten mi tady tvoří obrovskou kriminalitu. Já to vyrovnávám teda, co se dá. No, devastace mi tady vznikla, ty vole, to je... Jasně, postavili mi construction complete. Tak, construction complete, výborně. Hele, construction complete, pojď mi zabrat tuhle černou díru. Tam uděláme pak třeba nějaký... Uděláme nějakou stanici, která... bude moci dělat physics, že jo, tam na těch stanicích. Máte výrazně víc physics. Tak, co dál? Nějaký populace tu máme, volný, já je možná relokuju na nějaký jiný planety asi. Uvidíme, kde máme hodně nezaměstnaných, tady máme nějaký nezaměstnaný, proč? Migration controls are enables, jo, ok. Asi uděláme industriální tady, kolik, no, co nám tady chybí, telepati nám tady chybí, ok, udělejte industriální. Je, tady máme. Tohle to je třeba Factory World z nějakého důvodu, protože tady byla teda tohle z toho Civilian Industries, ale já s tou udělám Tech World. Protože tady budu stavět laborky. Což mi teda ještě ublíží trošku v tom spotřebním zboží, ale to asi přežijeme. Tak. Tady máme spousta volného pracovního místa, tak to přesídlíme, co půjde, přesídlíme sem asi. Ještě z jiných těch planet. Jabet Secundus, to je nějaký nový, ne? Nebo co to je? A, to je nový, ok. Nový habitat jsme tady osídlili. Construction complete. Ty habitaty já nechám na pevnosti, aby mi to tvořilo nejvíc kapacity, protože teďka jí máme docela tragickou, takže... A celkově ta nejvíc kapacity se proměnila oproti předchozím verzím hry a už těch The spirits have granted us new wisdom. Už tí flotily nebude člověk mít asi tolik, že jo? System survey complete. A teď jsem dokončil Habitable World Survey. Od začátku jsem to měl, ok. Dobrá. Zrušte tohle a za... Nemůžu udělat tohle? Nemůžu to vybrat? Můžu. Děkuju. Tak, takhle. Interesting, okej. Okay. Teprve teď jsme potkali mutagen,
Počkej, a ty dávají plyny, že jo, tyhle ty. Vy máte tyhle ty neutrální, to jsou tyhle fialový, to jsou enklávy. A ty dávají, s těma se dá obchodovat, anebo dělat zajímavé věci. Nová je Talonsta League of Scrappers, tam se dá, tam můžete v podstatě jako zešrotovat svoji flotilu a dostat za to alloys, anebo si vyžádat, koupit si za kredity flotily od jiných z galaxie. V podstatě dostanete třeba tady od těleček, dostanete, no tělené to je Fallen Empire, od těle dostanete třeba lotěch. To je taky zajímavý, ale možná se to ze začátku hodí, pak asi si mi... I když, jak často to můžu nakupovat? Můžu to nakupovat... Rok. Necelej. Půl rok. Takže půl rok asi, zhruba. Nevím. Dostal jsem bitevní loď, která je pravděpodobně... je docela dobrá. Štíty má. Šejze. Jenže problém je teďka, že já když... Že ona chce upgrade, ona nemá ani jump drivey. Já ji nemůžu upgradeovat, že jo? Nebo když ji teďka upgradeuju, tak ji vlastně přeměním na jednu ze svých... Schválně. Já potřebuji, aby všechny lodě v mý flotile měly jump drive, abych s celou flotilou mohl skákat někam, že jo? Když tam bude jedna loď, která nemá jump drive, tak s tou flotilou neskočím. A je to upgradeováno náhodně na nějaký váš template. Jo, já mám raz, dva, tři, čtyři, pět templateů bitevních lodí. A ten počítač mi to náhodně prostě aktualizoval na tenhle ten template z nějakého důvodu. Nevím proč, ale dobře. Takže to je bohužel takový trošku nešvar tady asi. No a co jsem s těma enklavama? Enklavy jsou tady takový neutrální, obchodní. Regan Commerce Exchange tu je. Pak je zde Mutagen Merchant Guild a Xura Corp. My jsme teďka získali kontakt na Mutageny a ty obchodují s plynama, pokud se nepletu. Už tyhle si tři obchodnické enklávy vám můžou dávat za výměnou za energy kredity, vám můžou dávat tyhle si strategické suroviny. Tyhle dávají krystaly, ok, to beru, klidně, proč ne? Klidně si jich vezmeme 5 za 50 energy kreditů. S některýma těma dalšíma, třeba konkrétně ta kurátor, můžete dělat různé věci. Oni vám můžou pomoct ve výzkumu, 10% výzkum, rychlost, za 5000 energy kreditů, myslím, že na 10 let to je. Nebo vám řeknou o nějakých záhadách ve vesmíru, nebo můžete rekrutovat vědce, anebo vám něco řeknou o ostatních frakcích. Takže dáme záhadu ve vesmíru. Něco, co nevíme. A ono vám to vytvoří Situation Log. Mysteries of the Universe. Bohužel je to docela random, takže jedna je tady, jedna je tady, jedna je tady, jedna je tady. Většinou jsou to, ale asi ty... většinou to budou... Leviatani, myslím, že. Což by teoreticky neměl být problém. To bychom mohli zvládnout, tam skočit s flotilou. To bychom mohli zvládnout, to můžeme udělat do příště, to jo. No, takže to je tak jenom ty enkláby, když jsem to tady na to narazil. No, tak to bude z dnešního našeho videa zase všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. My se uvidíme opět na streamu, anebo zase někdy příště. Tak čau.